Tak, ještě bych se mohl podívat na jednu věc. Mám čtyřku, Ečko. Ne. Čtyřku, Ečko. Tak, když mám teďka bazuku, nebo raketomet, nebo co to je, přeskočit, tak tady to určitě nemám. Hlavně, že tady mám 50 padáků. No to víš, že ne. Musím odemknout až nějakýma misema asi. Vehikly. Můj nejoblíbenější tuk-tuk boom. Ale nevím, co má být. Asi rychlý auto nějaký. Kdy se tam jede. Čau. No to toho vidím. Propaganda. Politici odprásknout to. Tak. Jo, přesně tak. To je něco, jo, to je to auto. Že bych to tady vymydlil na 100%, už jsem dlouho nic na 100% nevymydlil. Už to zase po mně. No, můžu to zkusit, no. To rozbít. Nepůjde. Někdo dává mince. Hází mince do fontánem. Do fontánem. Do fontán. Někdo tam hází granáty. A hele, co pak to tu máme? A tamhle dole je bedna, takže tu si vemu. Bych si mohl upgradenout už ty granáty naplno možná. Už bych na tom možná měl. Dá se jít dovnitř. Nedá se jít dovnitř. Takže nahoru. Kolik? 38%. Takže ještě něco tady odprásknu, něco tady seberu. Jestli teda najdu co. Tady toho totiž moc není. Přesněji řečeno, tady není skoro vůbec nic. No nevím, no. Ještě skáknu tady do toho. Hodím tam granát pro jistotu. Co to je za křivotinu? Tady nic není, tak to tady mám ničit. Že by k tomu patřilo i tohle. Asi těžko. Tak tomu už nepatří. No nic, no tak dalších 100% nebude. Pekan Lalang Liar. Já musím nahoru. Jo, já budu skákat z TT.
Tak dejte to sem, no, když už jste tady, lepší než nic. Ježiš. Uhni. Jeď to. No, ještě kousek. Ach jo. No hele, zase na zničení něco. Ale to teďka ničit nebudu, to už znám. Moc rychlejch aut tady nemají teda. Samý pomalý popeláře. Jo, tady už jsem to ničil, to je to samý. Tady je vlastně ten jeden, který jsem odprásk, nebo není? Určitě jo. No, tady. Jasně. Splnit challenge. Nebudu k ním radši moc chodit. Takže já potřebuji vyjet nahoru. Tady jsou výtahy. Bych mohl použít výtah. On pojede pomalu, co? A jedem. Vyjede až nahoru? Nebo zůstane někde v prostředku? Jsem si nevšiml. Začíná muzika nějaká. Pěkná výška. Co je? Chce, sakra. Já nevím to ovládání. Když visím na výtahu, tak nemůžu hodit kotvu jinam. Kdo to tady po mně jde a proč? Samozřejmě, já ho trefím, dobrý. Teď už ho asi netrefím. Trefím. Ty hajzlíku. Hlavu. Budete tak dlouho otravovat, až tam... On je tady trošku víc. Stej chráněj pro boha. Satelit. Přede mnou, teď já jsem... Mě vůbec ten satelit nezajímá.